Stalo se již tradicí, že o Vánocích chodí navštěvovat seniory v domově na Domském pahorku v Litoměřicích také zástupci litoměřické radnice. Letos se tohoto milého úkolu zhostili místostarosta Lukas Vinč a vedoucí odboru sociálních věcí a zdravotnictví Renáta Jurková. Seniorům přinesli nejen přání krásných svátků, ale také drobné dárečky. Krásné svátky vám přeju, hodně zdravíčka, já vám dávám ještě dvě kusinky. No to je pro mě čest teda. Tak, ode mě taky červenou. A jinak jak se máte? No dobré. Tak doma máte čokoládu. Líbí se vám tady?